Dobrý den, vítám diváky našeho YouTube kanálu i posluchače podcastu. Dnes přijal mé pozvání chovatel výstavních Amadin Guldové a dalších drobných exotů a předseda klubu chovatelů Amadin Guldové Martin Chocholouš. Ahoj Martine. Ahoj Tomáši. Zeptám se tě na začátek, jak u tebe vypadá chovatelský rok? Tak chovatelský rok už začíná vlastně s koncem jednoho roku, začíná už druhý rok. Takže skončí jedna sezóna, už se musíš pomalu chystat na sezónu druhou. To znamená, vybírám ptáky, které budou hnízdit další sezónu. Postupně se, to řekl vlastně, ty ptáci nejdřív si musí po skončení sezóny odpočinout. To znamená, že mění se krmná dávka, že jo, mění se vůbec krmení celkově. Probíhá přepejřování mladých ptáků, že jo, i chovných ptáků, no, jak říkám, postupně. Uh-huh. A kdy začínáš s hnízděním? Chovná sezóna mi vždycky začíná zhruba začátek září, dejme tomu do konce října, podle toho, jak ty ptáci jsou připravený na tu uh-huh. sezónu. No. Jaké všechny druhy najdeme v tvém chovu? No tak hlavně, když jsem předseda AG klubu, tak hlavně ty Amadiny Goldové. Uh-huh. Potom Amadina Diamantová, Amáda Červenohlava, no a ještě Amáda Červenoucha. Uh-huh. Proč jsi vybral zrovna Guldy? V čem tě nadchly? Guldy já jsem si vybral už v 8 letech jako malý kluk, takže oni si možná vybrali mě, než by si vybral já je. No, víceméně mě to drží do dneška, že jo, takže tam to je těžko říct, protože jsem si vybral zrovna Guldy. Asi možná klasicky jako každý chovatel, je to hezký, je to barevný. Mm-hmm. Ale má to taky samozřejmě spoustu jakoby, to jakoby náročný pták poměrně na to, že i to přepeřování je složitý a to, takže jako není to úplně jednoduchý. No. Mm-hmm. Už když jsme procházeli chov, tak jsme se bavili přírodní mutační. U tebe najdeme obojí. No, tak hlavně ty přírodní a víceméně jakoby do žlutých. Já se mm-hmm. soustředuju na tu žlutou mutaci. Ty přírodní ptáci musím držet kvůli tomu, abych vlastně doplňoval do těch žlutých tu nějakou kvalitu těch přírodních ptáků. No. Mm-hmm. Pojďme si rozebrat tvé zařízení. Tak asi začneme klecema nejdřív. Jaký používáš? Jak jsi viděl, těch klecí mám poměrně dost. Tak používám, teď jsem si pořídil ty italský klece, ty plechový. Jinak jsem používal laminok, asi klasicky jako každý. Pletivo, dole šuplík a jako nic extra. Většinou ten rozměr klecí je okolo 60 cm na dílku, 40 na hloubku, 40 na výšku. Mm-hmm. Jak jsi spokojený s těma plechovými klecema? S těma plechovými klecema jsem spokojený určitě, to jako funguje výborně. To na údržbu, na všechno je to super. Ty uh-huh. rošty, všechno se to krásně meje, to se nedá srovnávat s těma laminoklecem a to. Je vidět, že to chovatelství prostě nějakým způsobem jde dopředu a je tam velký rozdíl. Uh-huh. A je něco, co ti jak u nich chybí třeba? Nebo co by stálo za to, aby výrobci popřemýšlel? Už je mám, dejme tomu, skoro dva roky ty první a nemám prakticky, co bych jako na tom vysloveně jako našel, prostě jak to tam je udělaný. Je to fakt promyšlený, má to hlavu i patu, mm-hmm. není tam moc co vymýšlet, prostě budka tam pasuje, kam má pasovat, krmení se dává tam, kam se má dávat, jo. Ty rošty tam jsou, dá se tam vlastně jakoby dva, mm-hmm. že jeden vytáhneš, trčíš tam mezi tím druhý, takže vlastně ty ptáci nemůžou ulítnout, nebo to za mě jako nemá to chybu. No. Jediný, co možná, teda, jak jsem ti říkal, že nemají originál osvětlení. Mm-hmm. To jsem si musel udělat sám. Jo. Nakousnu si krmení, jak krmíš? No. Jaká čím? No tak tvrdý chleba. Ne. Tak já už tak nějak jakoby delší dobu používám krmení od Verselaga. To už hodně let, možná 10-15 let, nekrmím prakticky ničím jiným. Mm-hmm. A dejme tomu poslední, tak 4 roky si krmení míchám sám, že si beru jednotlivé suroviny, beru si proso, beru si lesknici, beru si nigr a takovéhle základní věci a v určitý množství si to míchám sám. No. A míchanici vaječnou, to si dělám sám. Do dneška prostě klasika, tvrdý vajíčko nastrouhaný. Do toho prostě přidávám buď to nějakou průmyslovou míchanici nebo strouhanku, taky není každý rok stejný. No. Uh-huh. No a potom máš granule? Jo, no, ty jsem začal používat, dejme tomu, nějaký ten poslední půl rok, tři čtvrtě roku zhruba. No taky, jak jsem ti říkal, nemůžu si na to taky stěžovat, funguje to super. Uh-huh. Jako bezodpadový,
Bez problému. Jo. Jaký používáš budky a co dáváš na stavbu hnízd? Budky používám plastový, dejme tomu poslední 3 roky, jinak jsem dřív měl klasický dřevěný jako to, ale však to je s údržbou těch dřevěných budek, většině se tam držejí paraziti a takovýhle, nedá se to prakticky pořádně vyčistit. Když to ta plastová budka, já ji vemu, tam ji dám třeba do myčky, krásně to umeje, nemá to žádný záhyby, používám takový ty italský, který jsou jednodílný, takže za mě jako dobrý tyhle ty plastové budky. A ten materiál? Materiál používám suším si takový seno, tráva, jak se to jmenuje. Jo, já vím, kterou myslíš, taková ta jemňonka. Psineček tomu taky říkají, no, ale jak se to jmenuje teďko, nebo mě teďko nevím, tyhle, no. Takový ty dlouhý, ono to má takový dlouhý vlákna, jakoby, tak to si vždycky jakoby natrhám, nasuším a to dávám do budek a to je jakoby ten hlavní ten. Jinak občas kupuju to sisalový vlákno, kokosový vlákno, to spíš pro tyhle ty APče, protože ty by to, ty hnedka tlatotravní seme, nebo tlatotravní, kde jsem to zapsal. Jo, ten psineček. Tu sušenou trávu de facto oni hnedka jakoby dokážou prostě roztrhat úplně na malinkatý kousíčky a všechno to vytahají ven. No. Všechno to kokosový vlákno je tvrdý, takže tam je to pro ně složitější. Jasný. Klecí máš spoustu, hnízdíš všechno najednou nebo to nějak střídáš? A kolik těch párů vůbec jako odhnízdíš? No, hnízdím všechno najednou, vždycky začíná tomu to září a končím konec března, začátek dubna. Jo, většinou ne, jakože neprodlužuju sezónu nějak. Dávám víceméně všechno najednou. Je to i z důvodu toho, že to je pro mě jednodušší ty ptáky všechny připravit najednou na tu sezónu, že jo. Potom, když ta sezóna začne, tak ty mláděta, když tam jsou, tak jakoby krmím zase všechno jakoby tak nějak najednou. Je to i na obsluhu daleko jednodušší, no. Než kdybych jel třeba 3 měsíce něco, potom zase začínal něco jiného. Určitě to je pro mě jednodušší. Jak se liší teplota a osvětlení nějak měníš, když jdeš do hnízdění? No určitě. Ty ptáci musí poznat, že taky ta sezona začala, anebo že ta sezona není. Takže to znamená, že když nehnízdím, tak je osvětlení zhruba na 12 hodin. A pokud hnízdím, tak jim to prodlužuju třeba na 14, někdy i na 15 hodin. Aby opravdu ty ptáci poznali, protože nějak musí poznat, že vlastně ta chovná sezona začíná. Z čeho by to taky poznali jinýho, než přírodě taky poznávají podle toho, jak zrovna svítí sluníčko hodně nebo málo, že jo. A ta teplota přitápíš jim? Přitápím určitě. Mám tam vlastně akumulační kamna, to znamená, že dává to takový to suchý teplo, což je třeba pro guldy úplně super, protože oni potřebují spíš teplo, ale co nejmenší jakoby vlhkost. Když to zase třeba, proto mám jakoby rozdělený zvlášť guldy a zvlášť třeba ty amadiny červenohlaví atlety, protože ty zase potřebují spíš větší vlhko. Tam se zase potom vznikají problémy, že se nelíhnou ty vejce, odumírají zárodky, když a pokud je ta vlhkost nižší. Takže ty potřebují trošku jiný klima. No. A takže kolik stupňů zhruba v té místnosti máš? Většinou těch 20 až 22, ale i těch 22 je opravdu strop, jako není potřeba víc. Jako. Ty APče ty chtějí víc, ty chtějí těch třeba okolo těch 23 do těch 25, je tak nějak značka ideál pro ně. No. Jo. A kolik tak mláďat jako ročně odchováš? Tolika párů. Hodně. A je fakt jako hodně. No. Já si říct, že guldy umím odchovat už po posledních pár let víceméně dobře. To dokážu, většinou mám okolo těch 30 párů a většinou okolo těch 150 mláďat dokážu odchovat. No. Někdy třeba 200, když se to povede. A je těžší odchovávat ty nedomestikované druhy? Jako ty amadiny a ty nové mutace? Tak každá mutace je samozřejmě těžce jako odchovatelná, protože už to je mutace a de facto ten pták je nějakým způsobem zdegenerovaný, že není to přírodní pták. Ale hlavně, co si myslím, že jako vzniká dneska problém v tom, že jakoby ty nejsou specializovaný jakoby chovy na nějaký mutace, řeknu, že prostě nejsou třeba specializovaný chov na nějaký mutace APče, jo, že by někdo vysloveně se s tím jakoby zaobýval a hlavně ty lidi jakoby dneska už moc nezajímá ta genetika, která je k tomu důležitá nebo jakoby potřebná. Jo? Bez toho se vlastně neobejdeš, jinak to vlastně, pokud to chceš dělat cíleně, tak ta genetika tam je důležitá, ta znalost ty genetiky. Že jo? Bez toho se vlastně neobejdeš. Jo? Jak řešíš hygienu ve svém chovu? Máš nějaké preventivní opatření, vitamíny dáváš nějaký? Hygienu prakticky každý týden vlastně jdu, většinou o víkendu, ty šuplíky vyčistím, vyškrábu, umeju, co je zrovna potřeba a to, ale jinak jako, že bych úplně
to drhnu každý den savem nebo něco, to zase jako úplně ne. No. Mm-hmm. Oni hlavně ty ptáci si na nějaký to určitý mikroklima zvyknou a tam potom už není potřeba, když tam nebudu každý, já nevím, měsíc vozit nový ptáky, který na to nejsou zvyklí, který tam přináší zase nějaký jiný bakterie, problémy nebo něco takového, že, tak tam nemáš potřebu úplně tam dělat do víc. No. Uh-huh. A ty vitamíny nějaký používáš, třeba do vody nebo něco? Používal jsem dlouho Necton, ten jsem dával hodně, ten jsem dával do vody, uh-huh. Ale teď víceméně, co dávám tyhle ty granule nebo tyhle tu míchanici, tu novou, tak vlastně nedávám tyhle ty vitamíny prakticky vůbec. Uh-huh. Dávám čistou vodu a to je všechno. A třeba probiotika taky ne? Ne, vůbec nic takového nedávám. Uh-huh. Měl jsi někdy nějaký problém, že jsi musel kontaktovat třeba veterináře nebo nějaký preventivní otestování, jsi někdy nějaký zkušenosti měl? Samozřejmě za těch 30 nebo 35 let už tak nějaký problémy vznikly, že jo? Ale to už je jakoby víceméně třeba 10-15 let zpátky, že nějaký problémy byly, ale stejně to je takový, jako víš, že se stejně toho moc nedozvíš, no? Jasný, co tam úplně bylo, hlavně ten pták je fakt opravdu malej a tam to všechno probíhá strašně rychle. No? Uh-huh. Že to někdo doma popouška, no tak tam to je něco jiného, že jo? A tady u toho malého ptáčka, když se na něj ráno špatně podíváš a večer je tuhej, že jo? Takže ono tam jako úplně není moc co řešit někde s veterinářem. No? Uh-huh. Jakých výstav se během roku účastníš? Tak já se účastním víceméně skoro všech, co je možný, že jo? Nebo co mi dovolí, že jo? Situace. Víš, jak to bylo teď, no, že jo? S těma výstavama, takže... Ale víceméně tak nějak objíždím skoro všechny. No. Rád podporuji nějakým způsobem to chovatelství, uh-huh. To výstavnictví. A které to jsou konkrétně? No tak když začnu hnedka od začátku roku, tak první je derby drobných exotů, tak tam jsem prakticky pravidelně, nevím, kdy jsem naposledy vynechal. No potom je klubová výstava Madiny Goldové, tak tam nemůžu chybět taky, že asi jako předseda. Uh-huh. No, pak tam máme... No. Exota, exotika. Exota, exotika, samozřejmě tam se účastním taky, pokud mi to samozřejmě... Pokud tam je samozřejmě něco už vystavovat, protože už je to takový termín, víš, jakože mm-hmm. Už začíná sezóna nová, už těch ptáků za stolika nezbývá, že jo, někdy se stane, že ty ptáci začnou pelichat, tak už potom třeba kolikrát není co tam na tu výstavu dát. Mm-hmm. Takže... Ale nebyl jsem třeba ještě na mistrovství světa, tam se chystám. Mm-hmm. Ale byl jsi na tom online jo, nějaký to jsem byl, mistrovství, no. To bylo Evropy? To bylo celosvětový. Jo, celosvětový. Mm. Tam jsem se přihlásil právě z toho důvodu, protože jsem chtěl vidět nějaké porovnání vlastně i celosvětově, protože jsem vlastně přihlásil i chovatele z Kanady, Spojených států, z Koreji, jo, opravdu celý svět de facto, když na to přijde. A, takže jako už z toho důvodu se mi to jako líbila ta myšlenka. Uh-huh. A myslíš, že ta myšlenka bude i pokračovat? Nebo... Určitě, já si myslím, že určitě, no, protože jsem tak nějak v kontaktu s těma organizátorama a určitě by chtěli provést určitě minimálně další druhý ročník by měl být. Uh-huh. Jak jsme párkrát zmiňovali, jsi předsedou klubu chovatelů Madiny Goldové a oproti ostatním klubům v Čechách máte nižší věkový průměr a to docela o dost. Je to znatelný. Čím myslíš, že je způsobený, že zrovna u vás, u Gold, ten věkový průměr je nižší? No tak to nevím. Asi možná ty starší chovatele nebereme, nebo... Ne, opravdu nevím, to je asi spíš náhoda, než jako, že by jsme se soustředili na to, že budeme brát jenom mladý chovatele a starší chovatele, ne, to zase, spíš náhoda, no, tak si to řeknu takhle, no. A když je teda pravda, že když svému jakoby výbor klubu je jenom samotný, tak tam není nikdo, komu by bylo třeba ještě 50, že jo, takže už i to je takový zajímavý, no, v dnešní době. Jaký výstavy pořádáte, už jsme trochu nakousli, a jaký aktivity ještě třeba děláte? No tak samozřejmě spolu podílíme se na vlastně derby drobných exotů společně s Pepem a chovatelem Zebříček, nebo klubem chlup chovatelů Zebříček. A potom samozřejmě klubová výstava, to je každou druhou sobotu v září. No a potom samozřejmě naši členové vystavují na, jak jsem zmiňoval, na exotice, na exotě, mistrovství světa, online, první online show, jak jsem se zabavili. A děláte třeba nějaké společné výjezdy za chovateli do zahraničí nebo něco takového? Společný úplně, jako že bychom udělali nějaký velký autobusový zájezd, to určitě ne. Ale jako naši chovatele, nebo to se kolikrát třeba domluví 3-4 lidi a jedou určitě k nějakému chovatelovi, to jako jo. Uh-huh.
Máte hezky zpracovaný standard. Když jsem se učil na zkoušky, tak je to jeden z těch standardů, kde se dopátrám nějakých informací. Je čistě jenom český, nebo existuje pro Guldy nějaký celosvětový? Je hlavně československý, protože vlastně je uznaný tady v Čechách a i na Slovensku, takže vlastně je československý. Vlastně my jsme i klub vlastně de facto československý, že chovatelé jednak z Čech, jednak ze Slovenska, že jako členové. Ale nějak jakoby ten, samozřejmě ten standard je jenom český a jak říkám slovenský, no. No a jak se třeba liší oproti ostatním standardům? Je tam nějaká vyloženě jako odlišnost? Tak určitě jedna odlišnost je třeba v tom, že nemáme třeba tolika tříd, jako mají třeba, řeknu, jako má třeba španělský standard, jako má třeba holandský standard. To každá jakoby země si většinou určuje sama. Mm-hmm. To množství jakoby i těch tříd. A i určitě i ten typ těch ptáků uznáváme trošku jiný, než třeba uznávají Španělé, než třeba uznávají Holanděni, než třeba uznávají Němci, takže každý stát to má takový svoje specifický. No. Je nějaká chyba nebo nějaký nedostatek, se kterým se často u Guld setkáváš na výstavách? Tak samozřejmě vždycky to je takový, že když se soustředíš na jednu chybu, tak ti utíká dalších 10 samozřejmě někde jinde. Že? Mm-hmm. Tak to není jenom u Guld, to je i u zebříček, u čehokoliv jiného, u Kanáru a taky. Co se poslední dobou jakoby hodně objevuje, je třeba u přírodních ptáků promodralý jakoby záda. To se objevuje docela hodně, co si myslím, že je docela podstatná voda, protože ta barva by měla být jednolitě zelená. Ale to samé je třeba i u žlutý mutace, tam se zase objevuje zelený peří v zádech třeba, takže to je taky špatně. A penalizuje se to tvrdě, nebo si myslíš, že je to moc... Penalizuje se to víc, jakoby penalizuje se to, ale ne podle mě tak tvrdě, jak by mělo. Mm-hmm. Jo, protože jakmile se to nebude penalizovat tvrdě, tak to akorát povede k tomu, že ty ptáci takovýhle zůstávají v chovu a bude se to rozšiřovat a víc a víc. Mm-hmm. Jo, a nerad bych se třeba dočkal jednou doby toho, že se to tomu uzná, jakože to nějakým způsobem může být. Jo. Prostě v základu to je takhle, že ten pták má být jednobarevný nebo prostě jednolitá barva, takže tam by tak nic takovýhle obejít nemělo. Uh-huh. A je to teda problém celosvětový asi, že jo? Co jsem jakoby měl možnost vidět venku, tak samozřejmě taky se objevují ptáci i tam takovýhle, který mají promodralý záda, nebo říkám u těch žlutých to zelený peří. Uh-huh. A když už jsme nakousli ty odlišné standardy, jak jsme na tom v porovnání se světovou úrovní? Ty máš nějaký úspěchy na zahraničních výstavách? No, to víceméně spíš ta atlety online show, jinak jako na mistrovství světa zatím jsem neměl možnost se dostat, protože teď třeba jsem chtěl ty poslední dva roky, ale mistrovství světa bohužel nebylo. Že? Předtím zase se člověk necítil na to, aby tam něco vystavil, protože si říkal, to zase ještě není úplně tak jako na nějaký mistrovství světa, na nějaký vystavování. Takže s tím úplně tolika zkušeností nemám, ale zase říkám, nějaký to mistrovství světa už jsem viděl. Viděl jsem i nějaký výstavy klubový, holandský a to, takže nějaký porovnání mám. No. No a teda, jak jsme na tom? Já si myslím, že se tady chovatelé strašně podceňují, jakoby někteří, protože tady opravdu se můžeme srovnávat třeba s holandským klubem nebo se španělským, úplně asi možná ještě ne, jo, ale dejme tomu opravdu ta Itálie, dejme tomu Německo, Holandsko, já si myslím, že se nemáme za co stydět určitě. Mm-hmm. Pochlub se nám trochu, kterýho úspěchu si nejvíc ceníš, ať to bylo v chovu anebo na výstavě. Těch víceméně těch úspěchů poslední dobou bylo docela dost, ale já nevím, co bych úplně vypíchnul. Jako, jo. Určitě mám radost toho online show, tam jako se mi povedlo, vlastně jsem tam poslal vlastně 5 videí, 5 ptáků a vlastně ani jeden nebyl pod 90 bodů, což je pro mě jakoby nějaká vypovídající hodnota. Ne, když uspěje jeden pták, protože pro mě je lepší, když třeba 5 ptáků, nejme tomu, uspěje než jeden. No. Takže tam určitě si toho si cením, to vlastně bylo druhý místo a ještě navíc vlastně v takové třídě, která byla hodně obsazená a ještě navíc se samicí, což bylo taky jako mezi těma samcema, to je taky jako docela úspěch. Mm-hmm. Takže se posuzují samci a samice dohromady? Jo, většinou to mají dohromady, ale některý jakoby si to rozdělují samozřejmě samci, samice zvlášť, jo. Ale většinou jako na mistrovství světa se to bere všechno dohromady. Mm-hmm. Z jakých zemí si nejčastěji dovážíš Guldy?
Dováží si spíš ze zahraničí, nebo tak nějak si vyměňujete tady v Čechách? Tak z začátku jsem začínal asi jako každý chovatel, že si myslí, že tráva venku je vždycky zelenější, než je tady, že jo? Takže samozřejmě to každý si myslel, že venku mají ty ptáci prostě daleko lepší, tak se jezdilo ven, takže se navozilo ptáků z Holandska, ptáci z Itálie, ptáci z Německa. Jenomže šlo se na to špatným způsobem, že jo, takový ten člověk měl nějaký chov a teď si do toho chovu pustil nějaký třeba kvalitnější ptáci, no ale to bylo jako, víš, jako hnedka to tam zmizelo, prostě vůbec se to nikde neprojeví, že jo, a to, no ale potom si člověk jako uvědomí, že asi něco dělá špatně, tak se začal soustředit na to, že opravdu asi děláš něco špatně, tak se začal soustředit na to, tak dobrý, přivezu nějaký ptáky, ale budu si to držet, dejme tomu zvlášť opravdu jenom tyhle ty ptáky, nějaký výstavní. A potom se nějaký ten úspěch, dejme tomu, postupně jakoby vlastně docílilo se nějakého toho úspěchu. No. Uh-huh. Takže můj vlastně, já de facto, můj základ byl vlastně ze Slovenska, když to řeknu takhle. Jo. Mám odchovatele ze Slovenska, vlastně od něj mám ten hlavní chov. No. Uh-huh. A teda takovou tu špičku považujete Španělsko? Jako pro Guldy, nebo? Bere se víceméně Španělsko, je takovej hlavní ten, jakoby hlavní lídr, no. Jako ve fotbale Anglie, tak tady to je prostě Španělsko. Každý chce ptáci ze Španělska, každý se snaží mít ten španělský nějaký takovej typ, no. Uh-huh. A kam myslíš, že směřuje ten trend výstavních Guld? Je tam nějaký směr, který třeba narušuje ty standardy, jak jsou teď? Třeba že do nějaký extrémní velikosti nebo extrémně velký hlavy, něco takového. Myslím, že spíš ta hlava, jako by to se hodně rozšiřuje, protože jako se dneska tlačí na to, aby ta hlava byla široká, kulatá, že jo, poměrně velká, opravdu až možná netypicky kolikrát jakoby velká na to ptáka. A zase na druhou stranu, ono to je někdy jakoby, možná, že to je lepší, než když ten pták je velký, silný, všechno a má malinkatou hlavu, tak to vypadá opravdu jako až štípně, jako jo, že to vypadá jak špendlíček. Hlavička špendlíku na něčem. No. Jo. Takže furt se to udržuje v nějakých mezích, kdy se řeší hlavně kompaktnost, nebo snaží se to jako zvětšovat? Tady, já si myslím, že se nesnaží jakoby úplně zvětšovat. Když jsem taky viděl třeba posledně na mistrovství světa v Portu, tak jsem tam viděl, už tam byl pták, který vlastně byl až opravdu extrémně velký, a samozřejmě taky bodově hodně sražený díky tomu, že prostě ta velikost byla hodně veliká, jo, což už je opravdu špatně. No. Tak se podíváme na ceny. Jak je to s cenově s guldama, jak u nás, tak v zahraničí? A typu, že se to trochu liší od těch burzovních. Tak samozřejmě tak začíná, tak když to řeknu gulda obyčejná, dejme tomu nějaký 500, pak samozřejmě taky dle mutace se může dostat na 40 euro, na 50 euro, na 100 euro, jsou taky ptáci třeba i za 200 euro. No, to je, záleží, říkám, podle mutace a podle toho taky od koho si to kupuješ. No. Mm-hmm. Takže bys řekl, že třeba když si koupíš ptáky za 200 euro, tak už je to špička? Hele, nemusí být vždycky cena určující kvality, jo? To je asi u všeho, to není jenom u ptáků. Že? Hmm. Je zajímavý, že se s takovouhle odpovědí setkávám často pokaždý, když se zeptám, tak víceméně pokaždý dostanu takovou odpověď. S chovem ti pomáhá syn? Ten je tuším taky členem AG klubu. Jo, to určitě, ale není to jenom syn, to zase jako, aby jsme nekřivdili, je to i dcera, takže... Jo, no, tak jsem to myslel, jak obě děti. Jaký mají oni vztah k ptactvu? Baví je to? K ptactvu, no tak, jak jsem ti ukazoval, mají tam nějaký zebříčky, tam lítají, o něco se starají, to zase jako nemůžu říct, že ne, ale že by úplně byli nadšenci, to zase asi taky ne, ale nějaký ten vztah k té přírodě mají, takže... Určitě si myslím, že nějaký zvířata jednou taky chovat budou. Nevím, jestli to budou zrovna guldy nebo to. Mm-hmm. No takže oni v tom vyrůstají a ty už si zmiňoval, že od 8 chováš guldy. Jo, jak ses k tomu dostal ty vůbec? No tak já víceméně přes dědu, protože děda byl chovatel. A tak já už víceméně, když jsem byl malý, tak jsem běhal okolo ptáků. Mě byly 4 roky, tak už jsem pouštěl dědovi rozely z voliéry. Takže takhle tu příhodu slyším několikrát za rok, jak jsem pustil kde nějakou rozelu, ale. A začínal jsem vlastně v 8 letech, jsem si koupil první pár guld a začínal jsem rovnou guldama. No. Mm-hmm. Si pamatuju do dneška, jak to bylo včera, tu drátěnou klec, jak tam byly ty dvě guldy v Uherském Hradišti na burze. Ještě si dokonce i pamatuju, kolik jsem za ně dával. Dával jsem za ně 800 za celý pár. Mm-hmm. V té době 35 let zpátky. To bylo hodně peněz. No, to je právě, no. A máš od svých dětí nějakou zpětnou vazbu, jestli třeba jejich kamarády zajímá ten koníček, třeba jako, protože se to dozví kamarádi, že jo, že jejich
táta chová takhle No, nevím, jestli je ptáky. úplně zajímá úplně ty ptáci, ale jako ty poháry a ty kokardy, to je samozřejmě zajímá. To Vojta nezapomene si to odníst do školy a aby to ukázal, že by se pochlubil, co jsme kde vyhráli, to zase jako jo. Ale jinak jako úplně nevím, no, že by měli vysloveně o to zájem. Takže ještě nikoho nezlanařil, ještě ne, se to nepovedlo. To ještě zatím ne, no. A tak určitě by mohl. Jo, třeba jo. Zase snížíte ten věkový průměr v klubu. Jak to vidíš do budoucna se svým chovem? Tak já si myslím, já to vidím velice dobře. máš nějakou perličku, co by si třeba chtěl přivést, nebo máš něco vyhlídnutýho, a nemusí to být ani jako nějaká nová mutace, spíš, že třeba by ses chtěl podívat k nějakému chovateli, nebo něco takového vysněného, co jako fakt bys prostě... Tak víš, jak to je s těma chovatelema, ono kolikrát jako někam se dostat je dost obtížný, jako některýma jsem v kontaktu třeba i 3 roky a za ty 3 roky se tam člověk k ním nedostane, jo. Je to opravdu těžký. Mm-hmm. Jo, jak prostě nevidějí, že nějakým způsobem ty mezi ně zapadáš, nebo jakoby seš taky nějakým způsobem úspěšnej, tak prostě tam si moc nemáš šanci se někam dostat, no. Ale jako určitě cíle mám nějaký, spíš jakoby než si něco vozit, tak spíš mám cíl jakoby nějakým způsobem pracovat s tím, co už mám. Pracuju na těch žlutých guldách, se snažím, aby ta žlutá gulda k něčemu vypadala. Chceme, že na prvních burzách, nebo na prvních jakoby výstavách klubových, tak ta žlutá mutace, to bylo úplně to nejhorší, co tam mohlo být. Jako jo, prostě nejlepší byli přírodní ptáci, ty žlutý, prostě to bylo úplně, když to řeknu, hrozný. Jo, a ty modrý tak nějak ještě třeba dobrý. No. Ale dá se říct, že opravdu, co jsem se tam to začal jakoby specializovat, nebo nás i víc, který vlastně se specializuje na tu žlutou barvu, tak vlastně patří tyhle ty pastelový a žlutý ptáci mezi nejlepší na těch výstavách. Mm-hmm. Jo, a zase, jak jsem říkal, na jednu stranu soustředíš se na něco a mezi tím ti utíká úplně něco jiného. Jo? Takže vlastně ty zase třeba upadají trošku ty přírodní ptáci, u těch modrých to je takový složitější. No. Člověk nemůže mít všechno. Že? Mm-hmm. Ještě jak jsi říkal o tom, že bys měl mít jako úspěchy, aby tě ty ostatní chovatelé brali, jak nahlížet třeba na... český výstavy, když máš úspěchy na českých výstavách, nebo prostě razantně chtějí, aby si měl úspěchy na světových? Já si myslím, že i na těch českých jakoby koukají na to, já si myslím, že je to zajímá taky. Určitě i ta klubová výstava už má nějaký jakoby zvuk v tom světě, takže nemyslím si, že by to muselo být jen vyhrát jenom mistrovství světa a tím to končí. Mm-hmm. A kolik se těch ptáků sejde na té výstavě? Jak moc velká ta konkurence tam je? Myslíš jako na klubový, anebo na... No, oboje. Na ty klubový je většinou okolo těch 200 gůl, co dejme tomu sejde. Myslím si, že i ta kvalita, opravdu, když se podíváš na ty první vítězové, první třeba 2-3 roky, tak to, když se na to podívám, tak si mi to přijde takový úsměvný, jo, kolikrát co dokázalo vyhrávat. Jo, a dneska, když se na to podíváš, tak ty ptáci už jsou úplně někde jinde. Jakože dřív to bylo takový, nemělo to skoro žádný typ, barva taková všelijaká, no. Mhm, chápu. Já moc krát děkuju, to je už všechno. Já moc krát děkuju, že jsi přijel mé pozvání. Já taky děkuju. Děkuju i divákům a posluchačům a u dalšího videa nebo podcastu brzy naschledanou.